bych vás chtěla jménem Galerie 183 přivítat na zahájení výstavy Co by se za dehet vešlo, kterou připravil kurátor Jiří Ptáček. Tu výstavu, nebo vlastně určitou spolupráci s galerií, domluvili se sám, myslím, před rokem, před dvěma lety. A vlastně až teď po uplynutí karantény vlastně k tomu došlo. To téma jsem zhrnul v tom katalogu jako nějakou metaforu nějakého takového lehkého onemocnění, které je na jednu stranu jakoby zátěží a na druhou stranu není tak vážnou nemocí, aby nás devastovala. Je něčím, co vnímáme jako problém, ale když zaujmeme odstup, tak je to vlastně ještě stále jakoby nemoc, která je jako k pobavení. Chtěl jsem, aby ta výstava měla v sobě jakoby nějakou vážnost a zároveň jakoby nějaký odstup a humor. A protože jsem v Petrově fotografické práci tyhle dvě polohy nalézal, tak jsem hledal jako kam dál a vlastně jsem nikam moc nedospěl, protože jako druhého jsem vybral právě Jana Turnera. V té Honzově práci je přítomný jak ten rozměr toho vizuálního, inteligentního, sofistikovaného humoru, tak i jakási natroublost a také jakási jako základní, jako důležitá tělesnost. A zase ta tělesnost je něco, co pro mě hodně souvisí s motivem toho lehkého onemocnění, s tím jako nadulým nosem, jako je v obraze autoportrétu Adama Štecha. Nebo jako je to vlastně v takových jako vlastně hmotových rozkladech, které provádí právě Petr Strouhal. Petr Strouhal nefotografuje klasicky fotoaparátem, ale do toho aparátu umisťuje skenery a tu scénu skenuje a ubývá také nějaký čas, během kterého on může tu scénu upravovat svým vlastním pohybem. Každá ta fotografie má tedy rozměr jako i performativní a zároveň vlastně jakoby tělesný a zároveň jako nějak deformuje hmotu, nějaký jako rozkládá. Je to úplně jakoby ten klasický jako modernistický problém, který řešili právě třeba kubisti jako Picasso, které tak jako zcela otevřeně scizuje Adam Štech ve svém malování. Je to vlastně téma, které jakoby se týká toho, že nějaká konsolidovaná, kontrolovaná hmota se mění na něco jako neforemného. Ta nemoc je pouze jakoby nějaká paralela vlastně toho, co se děje s tou formou, co se děje vlastně s hmotou, s tělesností, jakých stavů může ta tělesnost a hmotovost, materiálnost nabývat. Byl tam jeden dlouhý okamžik, kdy se to jako zadrhlo, to jsem poznal ve chvíli, jsme vlastně variovali neustále ty samé fotky jenom v různých pořadích a jestli mají být k sobě otočený přes roh a nebo v jedné řadě. Ale to je vždycky o tom množství, že jo. Takže vlastně jsem věděl, nebo Jirka věděl, že jako toho, že já jsem říkal, že to přivezu víc na ten výběr a že vlastně to prostě nějak tak poskládáme. No. Vlastně asi kdyby bylo něco přesně určený, tak s tím asi budu jako lehčí. Ukaž, jak se s ní seče. Prostě. Na dobou stranu uděláš to takhle. Pak chceš, prostě se dá takhle. Pak chceš to takhle, opřeš to. Pro mě ten vnitřní obsah je někde jinde, než jako v té sochařské kariéře, ale spíš v té komunikaci, jako v takový tý nějaký, jako v tom vnitřním naplnění, jako by tím obsahem a tím jakoby, co je jako pěknýho jinýho, než ty ambice a to a sláva a takovýhle věci. Právě když prostě se koukám na ty věci a něco cítím to a když cítím nějaké jako napojení na ty lidi třeba, když je prostě pěkně udělaný záměr ty výstavy a ty věci prostě dobře vypadají v té galerii a vzájemně komunikují, to mě to také stačí. Jakoby, no. Takže já jsem jako to spokojený.